783, One Piece. A je to tady. Je to tu? Není. Jo, máš pravdu, Sanji příští kapitol. Nikdo snad nečeká, že navážeme přímo tam, kde jsme skončili právě teď. Každopádně... Zakrvácení od Sanjiho, bez noh. Ano, konečně se ti to splní, bude bez noh. Mm-hmm. Přijde mu aj ten buří křeslo? Ne, bohužel. On bude mít kolečkový křeslo. Cool. Sanji zná kulečka. Aizen ne, Aizen zná jenom způsobu. Okay. No, pojďme na to teda. No jako, já nevím, já upřímně jsem ani už tohle nečekal. Jakože to, co se stalo na konci, každopádně klobouk dolů. Pojďme tohle probrat teda od začátku, protože, jak jsme si mi říkali, tak celá ta kapitola fakt gradovala neskutečným způsobem a fungoval v ní jak humor, tak akce, emoce, všechno. Ano, bylo to skvělé. Jsi jak falešná reklama, jo. No, ten začátek teda, no. Já teda popravím, že tam na začátku bylo, ale... Oni se tam mydlili. Mydlili se, samozřejmě. A volali tam, přece Lo tam padal a jeho ruka tam padala a Robin ho chytla a Kabič ho chytl a zabránil to Spider-Man bylo tam vlastně, to moc, bylo to super. Tam vlastně byl ten moment, kdy Robin tam křičela, že prostě jeden z velkých jakoby Shichibukaiů má prostě tady problém, jo. To bylo s tím... Ty se nepamatuješ, to tam bylo? Jo. Ne, nepamatuju. Jako nalová, víš, že jeden se Shichibukaiů jako má problémy, jakože tady úplně smrtelný. S tou flamingem a takový. Ne, nevadí. Nepamatuju. Každopádně velmi, velmi gradující. Hrozně se mě líbil vlastně Luffy tam s Loem v náručí. No, v náručí, spíš to bylo, pod paží. To bylo takové dojemné. Bylo dojemné. Ta ruka tam hodila se. Ano, ta tvoje oblíbená ruka. Každopádně pak do Flamingo ukázal, že je fakt strašně OP v OP světě. A ukázal nám Spider-Net, prostě ukázal, že všechny vlastně útoky Luffyho vykrýval. I přesto, že měl pořád jakoby nitující se strunově healující schopnost, zatímco prostě, víš co, jako je to přehnaný zase, protože on se dává dohromady těma strunama a mezi tím prostě vykrývá nejsilnější útoky Luffyho, mezi tím prostě zase dělá bič, který naposled použil proti Sanjimu tehdy. Sanji. A víš, je furt strašně OP, furt strašně OP. Ale tak on musí být OP. Dobře, ale sorry, ale může fakt na pokraji taky, jako by už... A jako myslíš, že víc to nejde být silnější už v One Piece? Ne, jde to, ale to jeho ovoce prostě, ty vole, já nevím, jako šílenost. Prostě je... Plus ještě musí furt udržovat tu klec, jako. Tak to už udělal. No dobře, já si myslím, že kdyby padl, tak padne ona. No tak, tak no, vidíš tím pádem, já si myslím, že pořád jako... Dobře, v tom případě je strašně OP. Já si dal minule říkat, on má jako bič na dálku, který je několik kilometrů dlouhý. Rozrazí ti budovy a všechno. Jasný. Pak má vlastně skoro nesmrtelnou schopnost, že se niťuje, strunuje. Jo, mm-hmm. Do toho prostě má armor haki po každý všude, možně, jo. Za další, co on má. Může lítat. Ano. Může lítat, což je taky super. Ano. No a já nevím, co chci ještě víc, jako je to moc, ne? A bez tak má ještě velký penis. Jo, ještě má bez tak velký penis. Má někdy děti. Ne, každopádně strašně OP. A trošku mě vadí právě, že jako by všechno vykrýval, ale vzhledem k tomu, co se v kapitole všechno stalo, tak to je jako ale tak nestranou. Jako vykrýval, tak jako vykrýval. Ale Hulk, ten Hulk v beach. Tak jako jo, ten byl dobrý, ale prostě je to dobrý. Prostě to může vykryt, tak to neřeš. Jako. Jo, však jo. Však teď jo. Má být udělaný, že je silný. Protože kdyby nebyl silný, tak prostě Luffy nemůže říct to, co řekl. Ok, dobře. No, každopádně, jdem dál. Ta bitka mezi Doflamingem a Luffy byla stylová, jak říkám, ten, prostě ta nožička, že tam vykrývali kopance. Strašně dobře namalovaný, jak říkáš, ty vždycky hrozně přehledný. Bylo to super. Bylo to přehledný, viď? Velmi. Jo, jo. V každém panu si viděl, co se dělo. Ano, přesně tak. I malou ruku jsem tam viděl, která tam letěla předtím. Super. No. Bylo to přehled. Pak nám teda přišel moment, kdy Luffy chtěl vykryt útok do Flaminga. Ten ale vystřelil ty svoje další útoky na dálku. Jo. Ty svoje... Střílí nítě, no. Nebo sliny, nebo já nevím, no, co to je. No asi ty nítky takový. No a kdo to zachránil? No... Květák. Květák. Kabič. Cavendish. Cavendish, nebo koně, ty tě zachránil, ne? Tak asi si řekl, sice že mu jako... umřel a že nebude. Ne, ty jsi myslel, že umřel ten kůň, já si myslím, že neumřel. Dobře, ne, ten tak neumřel. To skončilo tím, jak... Já to nepamatuji. Hračka, jak mu přece temu koňu... Já vím, ale to nepamatuji, co se tam stalo, prostě. Ach jo, zde spolupracuješ. Ne, nebudu s tebou spolupracovat, prostě ne. Konec. No, co jsi chtěl tu myšlenku? Jo, s tím Cavendishem. Takže. Já nevím, jako z těch nových postav, tak Bartolomeo Cavendish nejvíc prostoru, ale vůbec mi to nevadí, protože obě dvě postavy jsou podle mě sakra zajímavý. Bylo vtipné u Cavendishe ty jeho myšlenky, ano. Že ho má Luffy rád. To bylo, ale fakt to bylo vtipné. To bylo dobrý. Teď to vypadalo, že to se směšňuje. Ne, fakt jsem se zasmál. Ok, tak to se počítá. Dobře. Jo, to máš pravdu, to bylo stylový, každopádně jenom pokud si to všechny manga streamu. Jo.
Pak teda ještě vtipný moment měl vlastně sám, samotný Bartolomeo, který furt hledal Zora uplakaně. Vy tam nic nedělal, vy tam jenom jako... No to je jedno, ale bylo to funny, protože... Bylo to funny, dobře, ale nic nedělal, mám panel v mobilu, má jeden panel. Oni po něm chtěli, ať jim udělá bariérový žebřík, a on místo toho tam brečoval, hledal Zora sama, Zora sama. Dobře. Sorry, ale já jsem smál. V takové těžké situaci. Okay. No, takže to jsou ty dvě kůl postavy, které jsem chtěl zmínit. Tak, a pak teda přišlo na přestřes, nebo jak se tomu říká, to už takový to samotný finál, kdy to vyrcholilo, a Law nám sdělil, že prostě... Že chce umřít, pokud Luffy umře taky. To bylo dojemné. To se mi líbilo moc. Jo. Ale Law už nemůže. Law už nemůže. Už ty mu věříš konečně? Teď už jo. Jsem moc rád, že ty mu věříš, protože to bylo jasný. Ty jsi to říkal už asi od začátku, ale prostě pořád mohl umřít. Mohl. A pořád může umřít, pořád může vykrvácet. To je pravda. Ale já myslím, že ne, protože ho princeznička vyhýluje. Ne, ještě ne, to není. Je tam. Ne, když ty pojď, nevidíš, že to máš dobře načteno. Protože princeznička říká, že on může vyhýlovat. Já vím, ale on řekl, že nechce. Ale naproto, aby se mohl koukat, víš? To je jedno. No, každopádně... Jako, když by tu ruku měl, tak se jako nemůže koukat, ne, musí mít to všechny oči. Je to zranění, on jako srká a zavírá oči u toho, chápeš? Víš, když něco bude, tak jak to... A zavíráš, že jo? Tak jako přivíráš oči z toho. Ne, já se dívám. Tak ty jsi prostě hero, ty jsi OP, man. Ale to jsem chtěl. No, takže uvidíme s tím Lawem, jak to dopadne. Každopádně to, co tam říkal, to bylo kurva epické a to Law a nemusím. Jako, tebe, wow. Tebe. Cože? To je pěkné od tebe, že to uznáváš. Já to uznávám. Jako Law má své momenty, ale pro mě to není ta topková postava, jak pro všechny holky a tebe. Ale... To je vtipný. Dobře. Já myslím, že se někdo zasměje. No. Nebo tě někdo podpořit v komentech. Ale co jsem chtěl, tak jsem právě jako fakt s tou byl hype z té řeči, protože ta byla fakt dobrá. Fakt jako uznávám, klobouk dolů, škoda, že ho říkal Law, ale... ale byla fakt epická. Hrála to na emoce, jo. Na srdíčko. To chápu, to není nějakou to jako finára, co ten by to řekl, tak nezájem. Ale nebudeme pořád tam strkat další mangáče. Fakt epická řeč, líbilo se ti to teda? Líbilo se tomu, jo, líbilo okay. Je to Law. Ale já ti musím říct, co se mi líbilo ještě daleko víc. Pověd mi to. To, že Cavendish tam zůstal, to bylo prostě epický. Prostě to svůj kabát odhodil a řekl, Nico Robin řekl, budu tady s ním, teď pološel ten svůj meč, ty vole, vedle. A já už jsem věděl, že si chystá něco velkýho. Jako až teď jsi prvé to věděl. Ne, jako samozřejmě, ale fakt jak ta kabela tak nádherně gradovala, prostě bylo to výborné. To bylo neuvěřitelný. A to jako fakt, já třeba, i když vám písu dáváme pravidelně, třeba těch 8-9, tak prostě teď si uvědomuji, jak ty kapitoly byly slabý, vzhledem k tomu, co tohle byla prostě kapitol. Jedna kapitola všichni sváže. Jak se to říká? To je One Ring. Pojď, ty to víš, já to nevím. To je dobrý, nebude tam. OK. No, takže Cavendish zachránil a... Je dobrá ta postava. Je fakt dobrá, doufám, že se bude objevat častěji. No, a pak přišlo teda ještě na věc, že Doflamingo vysvětloval, jak prostě byl všichni trpět skrz ubíhající čas. Což prostě Dragon Ball style zase, jo. Ale to je dobrý. Ale já jsem strašně rád právě, že to nebude natahovaný, protože to vypadá opravdu, že teď to jako pojede. Když to bude co minuta to kapitola, takže v pohodě to nebude vůbec natahovaný. Pět kapitola konec. Dobře. Takže ne 5 minut. Dobře, to je za 5 kapitol konec, uvidíš. Záska? Ne. Ale to bylo fakt dobrý, mně se to hrozně líbilo i to, jak vlastně Luffy to celou dobu jakoby stále víc a víc nasrávalo. No a... Ale Luffyho řeč byla ještě lepší. Byla. A hlavně se měli, bož tam byl Bellamy ukázaný. Dobře, byl tam. To něco značí. Takže přežil vlastně. Nebyla to ukázaná jeho mrtvola. Prostě tak. Ale bylo to fakt pěkně. Jo, úžasný. Všem ubližuje tak. No. To obrátil proti němu. Božu kantra, reverznu to. Dobrý. Fakt se tak. Full body. No. A ten konec, no. Ty říkáš, tehdy, když to, ty jsi říkal tehdy, když to čet, že vlastně ten konec tě ani tolik jakoby úplně nehype, no spíš celkově celá kapitola. Mm-hmm. Říkáš to tak? No, pro mě jako to byla fakt taková ta třešnička na dortu. A musím si přiznat, že i na konci, když jsem jako měl poslední panel a jako, že tak máš rozdělenou tu stránku na tom noťasu, tak jsem ještě úplně ani neviděl to gear napsaný, tak jsem vůbec netušil, že to tam fakt bude, jako vůbec. A pak prostě najednou gear a říkám, jo, teď jsem prostě sehodl a byl to tam, ale no, neuvěřitelný. Čekali jsme dost dlouho. Čekali jsme vlastně, tohle byla 7-8-3, že? A gear byl ukázaný. 3-8. 3-8. Obráceně, no. 3-8-4. 3-8-7. 3-8-7, tak. 3-8-7. Takže prostě to bylo, proto to bylo tak pomalý a proto fakt podle mě čekali jako na to, aby to mohlo celé kapitole ukázat. No, tyho, přes 300. Ježiš, to je hrozný. Máš odlet. Tyho, to je strašný. Ne, jako fakt už jsem v té čtvrku nedoufal.
Ale teď prostě je to, to komplet, vlezeš na forku a každý jenom prostě řeší, co to kurva bude, jo. Co to bude, a prostě jako bude nějaká pičovina. Bude to hrozná pičovina prostě, jako mám z toho úplně strach. Prostě jako. Bude to třeba taková, že guma se dokáže zahrát ještě rychleji, tak prostě ty vole. Mm. Já si spíš myslím, že to bude jak Gear 3, ale s tím, že on se nebude muset zvětšovat. Jakože, že to nebude tak jako obrovský, ale že tu sílu spíš bude mít v sobě. Víš, jakože, že všechno zkombinuje do sebe a nebude to jako nic jako... A jako pětka, proto? Pětka nebude. To jsme říkali snad 6 let. Nebo, ale zase pětka jako to taky pěkný číslo, to by mohlo být do finálový úplně, no, to je pravda, no. Za dalších 700 kamí bylo. Ale třeba jako na sedmičku by to nemuselo. Jako to není 7 transferti. Ale mě by to líbilo. Nebo tam není, tam je 8, ne, dokonce. Já nevím, jak ty 7, dobře. OK, samozřejmě fakt epika, to prostě... Těžko se na to nachází slova, bylo to fakt boží. Bylo to fajn. Kecám a bršel tady jak malý mimino, ještě všechno. Fakt skvělý, jako ten hype prostě mě zase obrovsky stoupnul a jak jsem fakt si na tu rezolvu stěžu skrz tu natáhlost, tak všechno od prominuto. Všechno od prominuto. Díky Sabovi a díky tomu. A dvěm novým cool postavám. Ne, fakt boží, prostě... A arena vlastně ještě. Všechno. Takže nakonec vlastně nebylo tak špatný. Vlastně ne, no, no ale vadí měli ty výplňový kapitoly, no. Na druhou stranu 90% pak Hazardu byly výplňový kapitoly, takže OK, Dressrosa. No je to nejdelší ark oficiálně už teda. Už je to přes 70 kapitol, je to fakt nejdelší. Jsem zvědavý, jestli to bude dál kombit s dlouhýma arkama, nebo... Bude. No epika jako lidi. Sami to víte, všichni jste nám psali takhle, prostě, že boží, skvělý, úžasný. A je to tak, jako. Jo. Jako tohle není na 10 z 10, tohle pro mě je na výjimečných nekonečnost 10, protože to je fakt kapitola, která, já nevím, jako jestli mě nikdy takhle nějaká kapitola fakt dostala. Fakt nevím. Já si pamatuju, že poslední takový, jako že fakt vyroženě jakoby čirá radost ze mě stříkala, když se objevil obytov Narutovi, jako když se to odhadilo. Jo. To bylo naposled, co jsem fakt byl z něčeho tak totálně jako... A pak ještě když Sabo byl pozvrzený, že to je Sabo. To je pravda, no, ale tam to nebylo tak silný, protože on tam nebyl hned v té kapitole potvrzeně, tak tam nebyl ukázán. Byl tam jako náznak, že no, to je bohom. Takže spíš jsem byl jako yes, ale nebylo to úplně dovršený. Jo, to je pravda. I když je pravda, že tady jsme taky neviděli ten gear. No právě. Jenže, ale zase celá ta kapitola byla fakt boží. Dobře, to je pravda. No nevím, každopádně fakt super, fakt. Dokonalý. Dokonalé. Dokonalé. Ty z toho vůbec nesíš high play. Ale jsem, ty máš větší průchod emocí a to je dobré. Hlavně, že někde, no. OK, takže od nás je to vše. A já teď přenechám kolegovi slova, aby se s vámi rozloučil. Nic se hezky. Napište nám, jestli se vám to líbilo. A já bych chtěl vidět ta tipy. Na co si myslel, že bude čtvrka? A mám vám řídit, že by Kuba rád věděl, jaký jsou tipy na čtvrku. Čtvrku? Jo, dobře, tak napište. Čtvrtý stupy, no, dobře, tak ahoj. Ahoj, čau. Ahoj. Učím se.